Dneska vám něco ukážu, ale ještě předtím, než si k tomu dostaneme, tak si trošku namaluju obličej. Když jsem to poprvé viděla, tak jsem si říkala, tohle musím vyzkoušet. Co se týče dámských výstřihů, tak jsem možná horší než chlapy. Já zkrátka dokážu ocenit pěkný dámský dekol. Dorazily mi všechny čtyři produkty, které Boobie Tapes nabízí. Jako první nipple covers. Jsou to vlastně takovýhle veliký náplasti na bradavky. Já jsem naposledy bez podprsenky byla v létě v šatech a neměla jsem tam žádnou náplast. Bylo to zajímavý. Pak tady mám tyto silikonové kryty. A pak tady máte oboustranné izolepy, které si vlastně přilepíte na kus oblečení a přilepíte si to k tělu. Právě když máte nějaký hlubší výstřih, který by mohl při třeba ohnutí trošičku všechno odhalit. A poslední tady mám pásku, která se dá vlastně lepit na různý způsoby. Tady máte i z druhé strany ukázáno 6 různých způsobů, jak si tu pásku nalepit. Můžete si všimnout, že hrudník nemám zrovna dvakrát malej, ale tady v tom výstřihu je jako kdyby tam nic nebylo. To protože vypouklej, prsa široká a dál od sebe. Tak jsem se prostě narodila. Mám tady pásky Boobie Tapes a těmi si trošičku poupravím dekol. No, tak jako tohle to nevypadá vůbec špatně. Přátelé, nebudu lhát, jsem nadšená. Ani není poznat, že to tam je. Tady odstává. Tady neodstává. To je skvělý. Pásky nejsou jenom pro tenhle ten typ prsou, ale jsou pro jakákoliv prsa. Musím říct, že to není nějak nepohodlný. Čekala jsem, že to bude třeba nepříjemný, ale vůbec naopak je to v pohodě. Je to odolný vůči potu, takže ideální v létě, až budete nosit různý takový topíky. Pokud vás cokoliv zajímá, tak dole v popisku máte všechno vypsané.